Máme tu další soutěž, pokud by se chtěl zapojit do další soutěže o gift nebo V-Bucksy, tady máš jednoduché podmínky. Dej like na tato video, dej odběrat ten kanál a napiš mi, v kolik hodin vidíš tady ten short a řekni o to mým kamarádům, protože já budu velice rád. Nepotřebuji vás teďka. Hej, vidíme, tady. U mě. To je ta hráče, to NPCčka. To je? My hrajeme rankedy vůbec? Jo, ale jeden má bronzu, tak možná. Má jedno, tady ho, nice, bullshit. To co je za ranky, kámo, i beti. Máte všechny? Jaj, tak to byla nuda, kámo, kokos. To byla strašná nuda, toto. Jaj. Na toho má ruce se budu muset za chvíli mocnout, ty vole, má strašný mít. Nebo kde má 10? Hráči, okej. Okay. Dechte taky nějaký kill. Dechte mi taky nějaký kill, vole, já prostě taky. Ježiš, jste smrdě, kámo, to není možný. Já budu hrát tady do hru s 0 killama. To je v prdeli. Ne, můj kill. Ty vole, ale kluku. To není fair. To není fair, Maro. Já jsem taky killý. Dáme 50 kilovka, coming, boy. Za chlapce tu chat jinak? Dám biga radši. Ježiška, mi to nebaví, to co je za namočky, ty vole. Nebaví, tak jdeme dát hajkilovku, no. Ale chtěl bych lepšího Skara, upřímně, protože ten zaměřovač mi docela vadí, to bych ho naš. A jakože hodně mi to vadí. Je na botol, protože na Steam byl 100 lidí a na jedno 250 je na YouTube. Já myslím, že mu to nenabotol. Ale chtěl, jako mi to jedno. Já to neřeším. Ty vole, to je něco novýho. Maro, dej mi to pak prosím, tak mi to, dej mi to, já to pak chci vidět. Jste. Jestli ho to nenabotoval, tak to je mega frajer. Protože jako dát za takovou krátkou dobu, to je mega. Ale, uvidíme no. Ne, já mu to přeju. To je to, však má elite za hráče. To nás dal do hry s botama bez tak. Než to vyžereš. Kámo, ty zajím! To strašně skáče, vole, a jiného Oscara. To strašně skáče, kámo, jste za mrtku. Než ho vyžereš, kámo. Hej, pojďte na hantit skille, kámo, tady jsou strašní nubáci, klidně se rozdělte. Na tom nějakou hajtilovku, Frankede, klidně se rozdělte, kluci, jo? Tohle si vemu. Tohle asi taky. Takhle. Tohle si vemu, radši, protože to, nevím, co to je, uvidíme. Jo, co to je? Aha, tak to není moc good. To seš viditelný, to není moc, jako nic moc. Hele, zkuste najít auto, ten přišel dál, kámo. To je Griffinovka, ten pro tu Griffinovku, pojďme. Ty vole, 19 kilů. Tak to bude high killovka kokot, kámo. 50 kilů, že by? To se ne, že? Akorát myslím na hlavním kanále, já i na hlavní, tak to je v pohodě. Pošli mi jeho YouTube kanál pak na Discord, prosím. Ježíš, kámo, mám 3 killy jenom. Na tlajku, díky. Možná to pustím, Maro. Oni jako nejsou dobrý, ale to snipe, ty vole, strašný. Běž to pustnout, tributou, šup. Jdou mi zkusit kart, jednu to. Zkusit vzít kart, no pojď, ten je tvůj, nice. Tome, zvedni mě prosím, Tome. Tomíku, nebo někdo z vás může taky zahrát trošku, ne? Když si zvednout, najď, pojď, tomu dáš, najď, pojď. Puši ho. Master, nejde mi to přidat, bráško. Najď, Tome, jsi legenda. Tomíku, dej mi pak něco, prosím. Hej, prosím, reboot, kluci, nebo reboot mě tady, Tomíku, rebootuj. Tomíku, reboot! Maro, běž k němu. Já chci také rád. Dáte mi double, já chci loot, já chci kámo tu 50, 40 kilovku aspoň do vás. 11 kilo ještě reální, podle mě. Běž Tomíkovi, on ho pushuje. Má tam trio, nebo solo spíš. Pojď, dej mu snack. Brokovnice, máš brokovnice. Má minus 100 Tomíku, to musíš pěknout, má minus 100. Nice, je tvůj, Tome, je tvůj. Pojď tributovat, Tome.
Nice, Tomíku, rebootuj, kurva. Ach, já mám jenom tři těhle mě na píču. Rebootujte, rebootujte. Zase nová věc, nice. Zase vyhrajem. Je 9 kilů, jenom tak má 3. Ach jo. Dobrý den, čau Lukáš, můžeš dát like. Ok, jsme tu. Rychle Tomíku, pojď dít tut like a půjdem a rychnem se na hráče. Hop. Kdo chce jít další růf? Filipa, čau, můžeš dát like a sdílím to. Můžeme, no. Ok, Tomík asi fightí, no. Ok, já fightí. Jo, od ním hráče. Jde. Jde, že jsem debil. Jí. To jsou chtěli, sorry. Kde je ten zbr? Já nevím, kámo. Dobrý. Dead. Dead. Sorry, že to nejsou rozehrané vůbec, jo? Boom. Hop. A největší prdel na tom je, že ty... Hej, hej, berte někdo ten loot like, já vemu tady to a můžem to, a to mám víc procenta, jo? Já dobrý tady to. Dobrý. To je stejně už vyhraná hra, takže aspoň procenta na ženem. Nezabij Tomíku, nezabij Tomíku, ser to, ser to. A zveme loot like borec a já vemu tady to. Hotovo? Jde. Aha, dobrý. 30 kilovka to bude, jeden kill, kámo, do 40. Let's go. To je hustý, ale. To je hustý, čo to je. Jdu, já ho pustím. Můj kill. Jde, ta pěkný kill na konci, kámo. Když si připadám, jako kdyby hrál Zero Build, já jsem teď tady tu celou hru nestavil, chápeš? Ty vole, 30 kilo a ven, ty vole, to jsem dlouho nedal, jakoby no. Co večete, kolik jste dali nejvíc kilů? Tak prosím, procenta, schválně. Schválně za 40 kilů, kolik dostanem procent. Jako, no. Nemám slov, nevadí.